Vážení a milí posluchači, je dnes opět pátek a s ním i další díl seriálu o Velkém resetu, který je světově znám jako Great Reset. V dnešním vysílání se zaměříme na dvě aktuální témata. Tím prvním jsou systémy sociálních kreditů a tím druhým je zpráva o naplňování agendy 2030 pro udržitelný rozvoj, která byla schválena vládou a předložena OSN. Tato zpráva v některých odstavcích doslova plive na Českou republiku a dokazuje naprostou servilnost a ponížení před OSN. Než se k těmto tématům ale dostaneme, tak by jsem na pár minut předal slovo Vladimíru Kapalovi ze studia Beta, který má pro vás, pro posluchače, vážné upozornění nebo vážnou zprávu. Vladimíre, slyšíme se? Haló? Slyšíme se velmi dobře. Zdím. Tak, výborně. Vladimíre, já ti tedy předávám slovo. Děkuju. Já, vážení přátelé, nebudu moc dlouho zdržovat, protože to je pořad Zdeňka, ale vzhledem k tomu, že jsem slíbil v pondělí ve svém pořadu na dopisy posluchačů, že každý den budeme oznamovat příchozí peníze na, na postižené tím tornádem, tak to dělám i dneska ve Zdeňkově pořadu. Takže jménem všech těch postižených tornádem děkujeme a zasíláme přehled o vybraných dárech k 18. hodině 2.7.2021. Takže Stanislav Kunc 1000 korun, Milan Kalá 500 korun, Janušovi 1500 korun, Milan Vykoukal 500, Jitka Švestková 5000 korun, bakalář Jiří Křížek 500, František Júza 1000, Miroslav Duka 1000, Hana Zabloudilová 2000, Jana Minaříková 1000, Michal Radosta 150, Richard Pleva 1000, Karel Štoskelmajer 1000, Václav Pícha 1500, Petr Podstavka 1000, Miloš ze Severu 1000, Oldřich Mužík 1000 korun, Vyskupovi 1000, Ladislav Frélich 500, Miroslav Vorel 500, Michal Tvrzník 500, Magdalena Petrboková 2000, Vratislav Vránek 500, paní Cíglerová 1000 korun, Vladimír Mansfeld 500, Jan Minařík 300 a Zora Procházková 500. Dále bylo vybráno 2250 korun bez uvedení jména. Dárci si nepřáli být jmenováni. Celková částka k dnešnímu dni do 18. hodiny činí 165 381 korun. Vážení přátelé, dneškem končí tato akce na pomoc postižených tornádem Rodiny Svobodného rádia, takže od zítřka už neposílejte na náš účet peníze na pomoc tornádu, protože bychom je museli vracet. Dnešním dnem tato sbírka končí. Bude odvezena osobně s přidáním 10 000 korun za Svobodné rádio příští týden v sobotu těm postiženým a jsou vybrané dvě rodiny. Jak už jsem říkal, jedna je samoživitelka, která přišla totálně o auto i o dům, který se sice dá opravit, ale bude to nákladné. A druhá rodina je rodina s dětmi a jejich rodiče, každý měli baráček, oba dva ty baráčky spadly. Takže to je druhá vybraná rodina. Ty peníze, které tam povezeme v hotovosti, budou předány, rozděleny přesně na polovinu a předány těmto dvou rodinám. V sobotu tam jedeme proto, že kromě té soboty každý den je vysílání, každý den vysílám. To znamená, že bych přece jenom na otočku to nemusel stihnout. Takže proto až příští sobotu.
a doufám, že už se tam bude smět. Takže to je ode mě, vážení přátelé, všechno. Jo a ještě jednu věc. Zatím neposílejte peníze na obhajobu podplukovníka Kratochvíla, protože podle dohody s jeho právníkem musíme po neděli založit speciální číslo účtu, které bude uvedeno i na našich stránkách. A ta sbírka bude veřejná sbírka, nikoliv rodiny Svobodného rádia. To jsou rozdíly právní. A ta sbírka bude, říkám, vyhlášena, jakmile bude ten účet. Bude to dlouhodobější akce a peníze budeme postupně posílat obhájci a nebo právní firmě, která obhajuje Ivana Kratochvíla. Takže podrobnosti řeknu v pondělí v pořadu Nad dopisy posluchačů. Teď nebudu Zdenka zdržovat, loučím se s vámi a Zdenku, díky, že jsi mi umožnil přečíst jména těch dárců, protože si myslím, že si to zaslouží a teď už je to jenom tvoje. Zcela určitě. Taky děkuju, Vladimíre, a pěkný večer. Tak, to byl Vladimír Kapal ze velmi, řekněme, důležitou zprávou, důležitým oznámením. A já se nyní pokusím spojit s Jirkou Froňkem, protože Jirka Froněk, halo, slyšíme se? Tak, ano. Už je tady. Takže v dnešním vysílání opět vítám po Skypeu i Jirku Froňka, kterého tedy zdravím. Ahoj, Jirko, taky zdravím. Ahoj a samozřejmě i posluchači jsou zcela jistě rádi, že seš tady s námi. Tak, studiový telefon je pro vás, naše posluchače, připraven. Těšíme se na vaše SMS zprávy. No a od 20. hodiny 15. minuty potom tradičně i na vaše telefonické dotazy, a to na známém telefonním čísle 605 760 791. Ze studia Berlín Svobodného rádia vás při poslechu dnešního pořadu od mikrofonu zdraví samozřejmě Zdeněk Chytra. Tak a nyní přejdeme k dnešním tématům. Německé servery jako například RT Deutsch nebo Heise Online přinesly zajímavou zprávu týkající se studie o případném zavedení systému sociálních kreditů v Německu. RT Deutsch k této studii na Facebooku zveřejnila následující text. Ve scénáři budoucnosti obsažené ve studii zadané spolkovým ministerstvem školství se uvažuje o zavedení sociálního bodového systému. Cituji, kampaň předvídavost, v originále kampaň Vorausschau, která se zabývá vizemi budoucího soužití, a lze si ji prohlédnout na internetu na adrese www.vorausschau.de, představuje systém odměn, které jsou vypláceny za státem požadované chování v každodenním životě. Citace, body lze sbírat za určité chování v bodovém systému provozovaném státem. Například výhody nebo nevýhody by mohly potom vzniknout z dobrovolné práce, dárcovství orgánů nebo nízké uhlíkové stopy. V Čínské lidové republice je již v některých městech systém sociálních bodů, nebo také jinak se mu říká systém sociálních kreditů, testován a co si budeme povídat, nebo přímo naplno zaveden. Cílem je digitálně centrálně zaznamenaný bodový účet, který lidem ukazuje jejich finanční, morální a pozor, politickou důvěryhodnost. Německá spolková vláda tvrdí, že prostřednictvím možného sociálního bodového systému vytváří stát pobídky pro sociální závazek jako celek, například proti změně klimatu.
My s něčím takovým jsme se setkávali v dobách nedávno minulých, kdy platilo heslo, kdo nejde s námi, jde proti nám. Tak to jenom doplňuji. Zároveň jsou a byly i v minulosti znovu a znovu diskutovány negativní důsledky takové sankční společnosti jako v dystopické sérii Black Mirror na Netflixu. Takže toto zveřejnila RT Deutsch. No a v současné době v rámci takzvané korona pandemie sledujeme, jak určité skupiny lidí, ale samozřejmě i zejména jednotlivci, reagují na nabídku očkování výměnou za určité výhody, jakými jsou cestování, aktivní účast ve veřejném životě a podobně. Český minister zdravotnictví Adam Vojtěch minulý týden na CNN Prima News dokonce nevyloučil, že by mohly být zavedeny i další pobídky pro občany, aby se zvýšila jejich motivace k očkování. V podstatě můžeme říci, že i takový postup je forma sociálního kreditu. Stále více se nám tedy potvrzují slova šéfa Světového ekonomického fóra, který prohlásil, že pandemie a skvělou příležitost, je skvělou příležitostí k dosažení cílů Great Reset. No a nyní předám slovo Jirkovi Froňkovi, který nám systém sociálních kreditů přiblíží a posléze si hlouběji rozebereme zmíněnou německou studii. Já jenom se Jirky zeptám, Jirko, vnímáš ty pobídky na to, aby se lidé nechali očkovat taky jako srovnání nebo formu sociálního kreditu? Určitě, určitě jo, je to poměrně dost srovnatelný. Já věřím tomu, že posluchači jak si poslechnou, jakým způsobem funguje a v podstatě proč funguje, tak najdou určitý podobenství. Jo? Mm-hmm. Takže ano, k tomu to takhle směřuje. Tak, také. Tak dobře. Tak teď ti nechávám prostor. Jo, děkuju. My jsme se o tom bavili, nebo respektive nakousli jsme to, mám za to někdy v průběhu března a teď vlastně tenhle ten systém si rozebereme trošičku blíž. Jo, takže Čína jako taková je prostě schopna sledovat své občany pomocí svého systému hodnocení takzvaného sociálního kreditu. A tento by mohl vést k tomu, že vláda tak převezme kontrolu nad životy svých občanů. Čínská vláda pokračuje v oficiálním úsilí o vytvoření národního systému sociálního kreditu. Vše je respektive v běhu a dílo ještě není zdaleka dokonáno, i když pro nás je to již nyní nepředstavitelné. S rozvojem technologií má systém sociálního kreditu totiž potenciál být mnohem intenzivnější, hlavně pak pro autoritářskou Čínu. Systém sociálního kreditu z hlediska technologie se vyvíjí rychle, lze do tohoto systému přidat mnoho dalších modulů. Cíl je jasný. Systém, který integruje všechna vládní data a data ze soukromého sektoru do jednotného celostátního systému. Myšlenka takového programu má delší historii. První známý test místního systému sociálního kreditu byl v Číně zahájen v roce 2010 ve venkovské oblasti Suying v provincii Jiangsu. Je až s podivem, jak málo lidí v Číně skutečně ví o systému sociálního kreditu, který již funguje v jejich vlastním městě. Také v roce 2019 mimochodem vydalo 22 zemí společné prohlášení, v němž vyzvalo Čínu, aby se zdržela svévolného zadržování a omezování svobody pohybu etnických menšin v Xinjiangu.
Region v nejzápadnější části země je totiž známý intenzivním dohledem nad lidmi v takzvaných centrech boje proti extremismu, kde je drženo více než 1 000 000 lidí a 2 miliony lidí byly transportováni do takzvaných převýchovných táborů. Čínský systém sociálních kreditů je široký regulační rámec, jehož cílem je prověřovat důvěryhodnost jednotlivců, korporací a dalších subjektů v celé Číně. V tomto úvodu si vysvětlíme, co je čínský systém sociálního kreditu, jak se liší od finančních systémů a jaký má dopad na jednotlivce a společnosti působící v Číně. Rok 2021 je totiž začátkem nové fáze vývoje a zavádění čínského sociálního systému kreditů. Zavedení systému se tak uskutečnilo po celé Číně, přičemž odhadem až 80% provincií, regionů a měst zavedlo navíc další vlastní verzi takového systému, nebo se k tomu dokonce chystá. Cílem je, aby systém sociálního kreditu usnadnil lidem a podnikům úplnou informovanost. Vysoké skóre sociálního kreditu bude a je ukazatelem toho, že druhé straně lze důvěřovat. Nejenom tedy z ekonomických hledisek, ale i z těch politicko, řekněme, sociálních a občanských. Na počátku to byl systém se zaměřením na finanční úvěryschopnost. Podobně jako úvěrové skóre používané v západních zemích nebo i u nás. Následně se tento systém posunul ke scoringu v dodržování všech předpisů a dalších modulů, které systém zavádí. Takto se scoringový systém posunul od úvah o finanční bonitě k dodržování předpisů a dalších rozšířeních pojmu důvěra. Cílem má být, nebo respektive cíle má být dosaženo prostřednictvím 3 klíčových praktických mechanismů. Prvním je shromažďování a sdílení již zmíněných dat. Základním stavebním kamenem sociálního systému kreditu jsou data. Prostřednictvím systému jsou údaje shromažďovány ústředními regionálními a obecními orgány, jakož i soukromými subjekty a centrálně pak sdíleny. Algoritmy Big Data se pak používají ke zpracování těchto dat. Druhým cílem je správa černých a takzvaně červených seznamů, blacklist a redlist. Získaná data se používají k přidávání jednotlivců a korporací do těchto jednotlivých seznamů. Některé jsou veřejné, některé ne, ale většina je veřejně dostupná veřejnosti. Pokud se budeme bavit o trestech, sankcích nebo odměnách, tak na základě seznamu, jo, jsou lidé buďto trestáni nebo odměněni. Když si vezmeme ty zákazy, tak mají tam třeba zákazy cestování. Zprávy z roku 2019, tak aby to jakoby mohli empiricky zhodnotit, ukázali, že 23 milionů lidí bylo zařazeno na černou listinu z cestování letadlem nebo vlakem kvůli nízkému sociálnímu skóre udržovaného prostřednictvím Čínského národního informačního centra pro veřejné úvěry. Je rozumné předpokládat, že to bude pokračovat jako součást čínského systému. Zákazy škol. Skóre sociálního kreditu může studentům bránit v účasti na určitých univerzitách nebo školách. Pokud mají jejich rodiče špatný rating sociálního kreditu,
tak nemusí jejich děti studovat. Například v roce 2018 byl studentovi odepřen vstup na univerzitu kvůli přítomnosti svého otce na černé listině dlužníků. Neuvěřitelné. Jsou to také asi hlavním bodem snížené vyhlídky na zaměstnání. Zaměstnavatelé budou moci při rozhodování o zaměstnání kontrolovat ony blacklisty. Kromě toho je možné, že některé pozice, například pracovní místa ve státní správě, budou omezeny pouze na jednotlivce s určitou kreditovou bonitou. To znamená, pokud nebudou na blacklistu, budou na tom lepším redlistu, no tak můžou se ucházet o zaměstnání třeba ve veřejné správě. Na blacklistu asi ne. Je to také forma sankce další, tak zvýšená kontrola. Jo? Podniky, ale i lidé se špatným skórem mohou podléhat více auditům nebo vládním inspekcím, kontrolám a podobně. Formou trestu je také zákaz koupě nemovitosti, sjednání si pojištění a nebo dalších životních událostí, které tak nějak my v našem prostředí bereme za zcela běžné. Tak v Číně po tom, kdy je člověk zařazen nebo společnost zařazena do takového blacklistu, tak již její tady to prostě omezeno nebo odebráno, řekněme. Dalším trestem je veřejné zostuzení. V mnoha případech regulátoři podpořili zveřejnění a veřejné zostuzení jednotlivců na černých listinách. Kromě toho mohou vedlejší účinky stížit podnikům s nízkým skóre budování vztahů s místními partnery, kteří mohou být jejich partnerstvím negativně ovlivněni. Například spolupráce se společnostmi, které mají nízké skóre sociálního kreditu, například ty, které jsou na černé listině, může snížit vlastní skóre sociálního kreditu. Kromě toho, pokud osoba se špatným sociálním skóre otevře podnik, může podnik automaticky začít s nízkým skóre podle onoho člověka, který jej zakládal. To znamená, že tady se to šíří v podstatě jako nemoc. Jo? Někdo, kdo je na černý listině a bude jednat s nějakou firmou a ta firma ho nějakým způsobem podpoří nebo mu pomůže, tak ona si tím sníží sama to skóre. Jo, to je naprosto neuvěřitelný, naprosto neuvěřitelná prostě situace. Existuje mnoho způsobů, jak ztratit body a snížit si tak skóre sociálního kreditu, i v závislosti na konkrétním městě nebo provincii. Přijde to asi směšné, ale jsou to provinění kdy. Jedinec často nenavštěvuje své rodiče. Neopatrně přechází ulici. Venčí psa bez vodítka. Kouří v nekuřácké zóně. Dokonce, a je to opravdu směšné, podvádí v online videohrách nebo na nich tráví více času. Dále nečte správnou literaturu, není politicky spolehlivý, jezdí více autem než v MHD, nakupuje si nezdravé potraviny a tak dále a tak dále. Věřím tomu, že zde narážíme vlastně na tvůj dotaz, Dendo, kdy se ptal, zda i očkování bude taková formička, řekněme, trestu, tak pokud není, tak brzy bude. Tak. Ve své současné podobě je systém blacklistu velmi složitý. Namísto jediné černé listiny, používané pouze federální vládou, jsou v současné době stovky černých listin kontrolovány různými státními agenturami po celé Číně.
každá agentura má svou vlastní jurisdikci, ve které působí, což dává těmto lokalizovaným organizacím možnost zařazovat jednotlivé občany nebo společnosti, které působí v rámci jejich pravomoci na černou listinu. To znamená, pokud se budeme bavit, existoval by, nebo respektive existuje Karlovarský kraj, ten by měl svý karlovarský, řekněme, blacklisty a redlisty, do kterých by mohl si libovolně vkládat vlastní občany a začít si je třídit, jo, podle vlastních pravidel. A do toho by existoval ještě další bodový systém, který by byl celostátní. Jo, teď to momentálně zrovna máme. Jo, je to bodový systém řidiče. Jo, teď to nedávno oslavilo nějaký svoje jubileum existence a v podstatě to funguje, řekněme, na podobné fázi, jo, na podobné bázi, ale jsou tam trošku odlišné věci. Jo, jakože když se nikdo nedá pást, tak OK, je to přestupek, jo, ale pokud teda venčím psa bez vodítka, no nevím, jestli se to dá srovnat úplně do našich poměrů. Nicméně, obvykle trvá 2 až 5 let, než takový rebel je úspěšně vyškrtnut z černé listiny, což má často negativní dopad na výsady, které jsou těmto jednotlivcům a podnikům ve společnosti poskytnuty. Předčasné vyškrtnutí ze seznamu je pro některé možné pouze v závislosti na závažnosti, řekněme, trestného činu nebo přestupku a na tom, zda strana, která se ho dopustila, učinila dost pro nápravu situace v očích příslušného řídícího orgánu. To znamená, pokud venčím psa teda bez vodítka, tak se budu muset omluvit, abych nebyl dlouho na tom blacklistu, že jo, koupím si vodítko, půjdu ho ukázat úředníkovi a úředník řekne ano, koupil si vodítko na pejska, takže tě můžeme vyškrtnout, anebo ne, nebo tě tam necháme aspoň 2 roky, jo, tak asi takhle nějak to funguje. Kromě toho, že je systém sociálního kreditu používán jako metrika pro trestání občanů za porušení pokynů země, má být také užitečný při hledání známek potenciálně škodlivého chování v Číně, dříve než k tomu dojde. Jo. Zde oni vytváří vlastně z tohohle systému i zároveň preventivní opatření, kdy si můžou vytipovat problémové lidi a začít je, řekněme, převychovávat v těch jejich převýchovných táborech a tuhle tu specialitku bude mít na starosti právě ono to centrum boji proti extremismu. Jo, oni tomu říkají extremismus, jo, je to opravdu směšný. No. Hmm. A jaké teda jsou potenciální odměny za dobré skóre? Na druhém konci spektra jsou také pozitiva systému sociálního kreditu pro lidi a korporace, kteří jsou odhodláni být vynikajícími členy čínské společnosti. V této souvislosti je zde opakem černé listiny, takzvaný červený seznam. Červený seznam umožňuje občanům a společnostem získat přístup ke zlepšeným privilegiím, která budou mít dopad na jejich každodenní život. Promiň, já ti do toho vstoupím. Ano. Já bych to přirovnal právě k těm pobídkám na to očkování, jo? Protože my tady můžeme tu černou listinu vlastně zaměnit za, řekněme, žádný pas. No a za červený seznam můžeme vlastně zaměnit COVID pas. A potom by nám ta věta v podstatě byla úplně totožná. COVID pas umožňuje občanům a společnostem získat přístup ke zlepšeným privilegiím, která budou mít dopad na jejich každodenní život. V podstatě opravdu oni si na té pandemii zkouší, a Schwab vlastně o tom hovořil a i to dopředu
vlastně predikoval, že on, že ta pandemie je skvělou příležitostí. A skutečně my, když to takhle sledujeme, ty jejich různý postupy a tak dále, tak my to v tom naprosto vidíme. Jo, je to evidentní. Tak, promiň, že jsem ti do toho... Jo, přesně no. Tak, tohle jsou oficiální informace z Číny. Jo, tohle není nic, jakoby, že jo, nějak jako uplácanýho nebo něco. Tohle prostě takhle je, prostě ten systém takhle funguje a ty lidé v něm nějakým způsobem prostě žijou, jo, takže je potřeba se na to připravit a vědět, no. Tak pro posluchače bude zajímavý potom, až se ke slovu dostanu já, že budou mít srovnání vlastně to, jak to už probíhá v Číně a to, co vymysleli teďko, nebo na čem pracují teďkon v Německu. Protože naše chytré hlavy. Ano, protože... Jo, dobrý, já to takže zkrátím, jako... nemusíš, jako máme času dost, jo, takže úplně v pořádku. No, pokračuj. Dobře, takže lidé a společnosti s vysokým skóre jsou, jak jsi říkal, nebo jak jsme se o tom bavili, umístěni na takzvaném red listu, rudém nebo červeném seznamu. Podniky a firmy, kterým se daří dobře v rámci teda fungování v tomhle sociálním systému kreditu, jo, je dobře a mají k dispozici různé odměny. Jo, jsou to zjednodušené administrativní postupy, například společnosti, které jsou kvalifikovány jako takzvaný Advanced Certificate Enterprise, mohou získat rychlejší celní odbavení. Daňoví poplatníci s hodnocením A mohou mít svá daňová přiznání zpracovány taky rychleji. Méně kontrol a auditů, zrychlená schvalování různých úředních postupů a v podstatě jakoby čehokoliv, co se týká veřejné správy. Občané pak mají jízdenky nebo některé potraviny se slevou nebo zcela zdarma. Přístupy na veřejné akce, pojištění, nákup nemovitostí a tak dále. Pravé opaky oproti těm, kteří jsou na blacklistu a jsou trestáni. Takže tohle jsou jakoby lidé první kategorie, na blacklistu jsou druhé až třetí kategorie, řekněme, lidé. Systém sociálního kreditu je na nejvyšší úrovni řízen státní radou. Toto je nejmocnější správní orgán čínské vlády. V tomto úkolu má pomáhat pak Národní komise pro rozvoj a reformu. Jedná se o orgány makroekonomické politiky, které se bezprostředně podřizují státní radě a mají prostě pravomoci, řekněme, ve srovnání s naší veřejnou správou, tak spravují třeba státní pokladny a rezervy u centrálních bank. Významnou roli na nejvyšší politické úrovni hraje také pak Čínská lidová banka. Desítky úředních vládních úřadů a agentur zavedly prvky systému sociálního kreditu, zejména černé listiny a red listy. Mezi významné příklady patří Ministerstvo pro transport, Ministerstvo kultury nebo Ministerstvo pro cestovní ruch a podobně. Nejvyšší lidový soud také zavedl rozsáhlou černou listinu dlužníků a samozřejmě pak sortuje lidi a rozdává podle toho tresty. Několik soukromých společností vyvinulo své vlastní úvěrové systémy, například přidružená společnost Sazam Credit, společnosti Alibaba. Přičemž účast je dobrovolná.
Některé z nich byly vyvinuty nezávisle, zatímco jiné byly vyvinuty jako součást vládních zkoušek. V jiných případech byly uzavřeny smlouvy se soukromoprávními společnostmi, aby poskytly infrastrukturu podporující úvěrový systém, jako je obnovení webového portálu Kredit Čína společnosti Baidu a rozvojová podpora aplikace společnosti Tencent. Já si myslím, že v předešlých vysílání ohledně tohoto bodového systému jsme i zrovna Alibabu zmiňovali, která opravdu slouží jako prostředník, a dokonce jsme hovořili i o Baidu a o jeho řediteli. Myslím si, že někteří posluchači si možná i vzpomenou. Ano. Jinak, co se týká novinek pro rok 2021, tak jsou to nové technologické inovace. Mm-hmm. Já se k ním taky dostanu. Hm? Tak, které jsou připraveny hrát velkou roli v systému sociálního kreditu. Software pro zpracování obličeje, umělé inteligence, je v současné době využíván společně s více než 200 miliony sledovacích kamer v Číně. Spolu s těmito fyzickými sledovacími opatřeními čínská vláda nadále sleduje chování svých občanů i na internetu. Existuje nepřeberné množství porušení, která čínští představitelé možná hledají, včetně důkazů o psaní a sdílení protivládních ideologií. Software umělé inteligence je schopen dělat většinu této práce jménem vlády a upozornit úředníky, že došlo k porušení. Tato technologie pokročila na místo, kde může umělá inteligence identifikovat videa protivládních protestů, respektive vytáhat z nich ty lidi a zablokovat uživatelům jejich prohlížení. I společnosti musí být opatrné při dodržování předpisů, protože jejich internetová data mohou být použita proti nim v případě porušení jednotlivých, který spáchají. Údaje, které odhalují nedodržování smluvních závazků společností, jsou zohledněny a mohou pak hrát významnou roli při určování skóre sociálního kreditu této společnosti. Stojí za zmínku, že čínský systém veřejné bezpečnosti a systém sociálního kreditu je odlišný. V současné době jsou černé listiny a red listy vytvářeny prostřednictvím manuálních vstupů úředníků a mezi státním bezpečnostním aparátem a systémem sociálního kreditu dosud neexistuje úplná integrace. Ale co je dobré vědět, plánuje se plná automatizace právě pomocí umělé inteligence. Mám ti trošku jakoby nakousnout i Evropskou unii? Určitě, protože já na to navážu tím Německem, co aktuálně teďkon vymysleli tady, protože to se týká i České republiky, páč samozřejmě z Německa to přeskočí do Bruselu a potom se to bude chtít prosazovat. Já jsem opomněl říct ještě jeden takový trest, který se stává taky moderním, taky snižování rychlosti internetu až na nula podle zlobivosti jeho uživatelů. Jo, takže, no, nevadí. Evropská unie totiž zváží zákaz používání umělé inteligence pro masový dohled a skórování lidí pomocí sociálních tady těch systémů. Mluvčí Evropské unie řekl, komise je připravena přijmout regulační rámec pro umělou inteligenci. Zde si prosím rozdělme systém kontrolovaný umělou inteligencí a systém kontrolovaný člověkem, který už není až tak úplně zakázaný. Takže systémy a zařízení považované za vysoce rizikové by měly být zkontrolovány, pokud mají být nasazeny.
A tvůrci systému mohou muset dokázat nebo ukázat, že byl tento systém naprogramován na nezacílených datových sadách a s lidským dohledem. Pak už takový systém není tak špatný. Překvapivě na rozvoj fízlovských systémů reagoval také jistý Omer Ten, viceprezident neziskové organizace International Association of Privacy Professionals, prostřednictvím Twitteru, který uvedl, že legislativa představuje typický bruselský přístup k novým technologiím a inovacím. Když máte pochybnosti, regulujte. Čímž v podstatě nám i řekl, že je pro zavádění fízlovských systémů a nechápe, proč Brusel nepřitlačí na pilu a vůbec uvažuje nad regulací. A tohle řekne člověk, který se specializuje na ochranu osobních údajů. Tak tohle to určitě není nic překvapivého. Ono samozřejmě, ta regulace se netýká těch systémů jako takových, ale týká se spíš toho, jakým způsobem budou dány do provozu a jakým způsobem jsou vyvíjeny. To znamená, že tam nesmí chybět ten, řekněme, lidský faktor, pokud jsem to správně pochopil. Jo, no, přesně tak. Pokud tam bude člověk, tak je to OK. Pokud to dělá robot, tak je to takový napůl. No, no a my se teďkon přesuneme právě do Německa a povíme si více o aktuální, já upozorňuji, že aktuální studii, která se zavedením systému sociálních kreditů přímo zabývá. A to, co vlastně si říkal Jirko, ty, tak byl, řekněme, dost detailní popis zavádění a fungování těchto systémů v Číně. A já to mám teda trošičku kratší ten příspěvek, ale i tak si posluchači můžou udělat představu, do jaký míry se to vlastně v podstatě stotožňuje, oba dva ty systémy spolu, do jaké míry jsou stejné a kde jsou nějaké rozdíly. Pracovní skupina na německém ministerstvu výzkumu rozvíjí možné scénáře budoucnosti. Svou roli hrají také bonusové body, jaké se používají právě například ve zmíněné Číně. Technické kontrolní nástroje pro vývoj COVID-19 v Jižní Koreji také nadchly vládní politiky v Evropě. Laxní předpisy pro nové budovy v Kataru jsou oblíbené zase u stavitelů budov. V této zemi se často argumentuje zkušenostmi z jiných zemí. Ono nejenom v tom Kataru, ono i v Německu. No a někdy z nejvyšších pozic. Co kdyby byl systém sociálních kreditů, jako je ten v Číně, používán také v Německu? Tento scénář navrhla také pracovní skupina, pověřená spolkovou ministryní pro výzkum Aniou Karliček. Tudíž tady se nejedná vůbec o nějaký hoaxy, o nějaký vtipkování nebo o nějakou akci, nějaký neziskový organizace. Toto zadalo přímo ministerstvo, přímo německá ministryně. Takže je potřeba na to samozřejmě poukázat, protože to je velice důležité. V sociálních kreditních systémech jsou lidé oceňováni na základě různých shromážděných údajů. Sousedé mohou fungovat jako takzvaný velký bratr, Big Brother. To je, v češtině se tomu říká donášení nebo bonzování. Kamery z programy rozpoznávání obličeje dokumentují špatné chování, jako je přejetí červeného semaforu nebo účast na zakázané demonstraci. Zjištěné body jsou důležité při nákupu jízdenek na vysokorychlostní vlaky nebo pomáhají
personálnímu manažerovi, který rozhoduje při žádosti o zaměstnání. Tento komplexní sociální experiment s disciplínou a kontrolou zjevně vzbuzuje touhy i v Německu, a to zejména ty politické touhy. Takzvaný, může se to přeložit jako budoucí okruh. V němčině je to Zukunftskreis, spolkového ministerstva pro výzkum, v současné době hledá budoucí trendy. Byl také vyvinut scénář praktik sociálního bodování. No a naskýtá se otázka, co když bude v Německu zaveden systém bonusových bodů, který je založen na čínském systému sociálních kreditů. Karim Fati, členka výzkumné skupiny Zukunftskreis, nedávno informovala o tomto scénáři, který byl vyvinut vědeckou komisí na základě hodnotové studie. V takzvané platform.kapitalismus by body nebyly přidělovány pouze centralizovaným způsobem prostřednictvím státu, ale ve volném čase nebo v práci pronajímateli nebo nadřízenými. Výsledkem scénáře je zavedení bodového systému a takzvaně transparentně viditelný a mezipodnikový standardizační vyměřovací základ. Ve světě práce může umělá inteligence převzít stále složitější funkce hodnocení a rozhodování, a to také na základě bodového systému. Technologie zabývající se personálním hodnocením může spojit všechna data do jakési reputace pro společnosti. V takzvaném Leistungsgesellschaft 2.0, přeloženo společnosti pro dosažení úspěchů 2.0, existují také nová pracovní místa, vysvětluje Fáty. Koučování lidských skóre pro specialisty a vedoucí pracovníky i pro celé společnosti by pomohlo analyzovat bodovací profil a vylepšit body na základě různorodých i těch nejintimnějších údajů poskytnutých klientem. Systém by měl být dobrovolný, řekla Fáty. Kritikům systému ale hrozí sklouznutí do skupiny takzvaných sociálních outsiderů. Při práci v systému digitálních bonusů existuje vysoký konkurenční a výkonnostní tlak v důsledku rozšiřování sociální konkurence. Ve světě bonusového systému je většina lidí závislá na jejich skóre a podle toho upraví svůj účel v životě, říká s jistotou Fáty. Scénář je založen na současném vývoji. Od vypuknutí pandemie se v mnoha společnostech k hledání personálu používají roboti. Takzvaný e-recruiting je digitálně podporovaný nábor. Globální hráči jako Evonik nebo Maersk chtějí z této technologie udělat standard. Společnost Maersk provedla s technickou univerzitou v Darmstadtu, v německém Darmstadtu, terénní studii zaměřenou na výzkum reakce na interakci člověk-robot. Robotka jménem Elenoid se zaměstnanců ptá na jejich životopis. Společnosti vidí v inovacích výhody. Personální manažeři pak budou moci trávit stále méně času s přijímacími pohovory. Sliby se však ne vždy stávají skutečností. Algoritmy se také mohou řídit povrchnostmi, jak objevili technologičtí experti z Bayerischer Rundfunk. Software založený na umělé inteligenci od startupu Retorio měl být schopen rozpoznat vzorce chování a na jejich základě vytvořit profil osobnosti, a to pomocí krátkých videorozhovorů. Proces podávání žádosti na přijetí do zaměstnání je nejen rychlejší, ale také objektivnější a spravedlivější. Subjekt televizního vysílání vytvořil několik stovek videí s 11 testovanými subjekty, které poté software vyhodnotil.
Když jedna žadatelka vyměnila halenku a sako za tričko, program ohodnotil její osobnost úplně jinak. Pokud dojde k výměně pozadí, obdrží testovaná osoba odlišné hodnocení osobnosti pro jednu a tu samou žádost o zaměstnání. Z totálního outsidera se najednou stane zajímavý uchazeč jen proto, že v pozadí je náhle vidět například regál s knihami. Tuto zprávu přinesl německý server Heise Online. Jak je vidět, i německá spolková vláda pod vedením kancléřky Merklové nezahálí a aktivně přes svá ministerstva pracuje na možných způsobech zavedení čínsko-komunistických praktik nejen do Německa, ale do celé Evropské unie. Jirko, co říkáš na to srovnání, to, co je v Číně a to, co vymysleli teďkon v Německu? Oni teda na to mají tým expertů. Jasně, no já bych řekl, že to je naprosto to samý. Je to úplně okopírovaný, jasně. Jo, úplně okopírovaný s tím, že teda Čína samozřejmě začínala taky jenom zhruba, jo, ale různě tam připojovala nový a nový, řekněme, modifikace nebo moduly, kterýma prostě začaly sledovat různý chování, jo. To znamená, třeba on tam nemusel být na začátku onen zmiňovaný pes, jo, to venčení jakoby psa bez vodítka, jo, ale mohli to dodatečně připojit a ty tam budou připojovat další a další, jo, prostě někdo si vymyslí, že tohleto, tenhle ten druh chování prostě se mu nelíbí a nechce, aby se tak lidi chovali, tak to tam prostě připojí a ten systém to hlídá a začne tyhle ty lidi likvidovat. A to samý vlastně ty jsi mi říkal o tom, nebo ty jsi teď o tom hovořil, že prostě tady počítač nějakej přiblblej v uvozovkách bude sledovat člověka a řekne si, no tak ten má moc dlouhý vlasy, nebo ten má moc krátký vlasy, jo, takže plus, mínus, jo, tamhle ten má knížku za sebou, no tamhle ten nic, ten tam má zeď jako bílou, jo, no tak to je mínus, jo, a tak dále. A na základě tohodle posouzení oni jakoby chtějí hledat adepty do zaměstnání, no teď to je nesmysl. Absolutně. No je to hlavně velice, řekněme, špatná a úplně chybná cesta, protože v podstatě, pokud je chybný vyhodnocení, tak je chybně i zaměstnaný člověk, že? Přesně tak. Jo, tam jako není o čem diskutovat. A přesně, jak je vidět, ono totiž Merklový se z politických kruhů tady hodně často vyčítá, že ona se až moc kamarádí s Čínou. Jo, a tohleto, to jsou vlastně důkazy toho, že ona nás, řekněme, nebo ne nás, ale Německo prostě té Číně postupně jako kdyby daruje. Jo? No a zase na druhou stranu si samozřejmě od nich bere to, co je nejškodlivější pro obyčejní občany. Takže... No, já už to právě úplně vidím, víš, jak Angela přilítne do Číny a teď tam přijde nějaký takový soudrh krpatej a řekne, hele Angelko, koukej, jo, tady máme super počítač a ten mi teď ukazuje, že právě 15 milionů lidí v Číně venčí psa bez vodítka. Jo, a teď vidím úplně, jak ty Angelce se rozáří v oči a teď vidí, jo, ty různý demonstrace těch ošklivých lidí, jo, který nemá ráda, a teď vidí, jak je má všechny pod kontrolu a ví přesně a zařazuje, jo, seznam, neseznam, jo, no to je, jo, úplně si to umím představit prostě. Dobře, my, Jirko, přejdeme, protože máme posledních 5 minut dokonce ještě k druhému tématu, který teda nestihneme probrat celý, ale aspoň to nejdůležitější. Nevím, jestli si to zaslechl, ale do OSN míří teďkon zpráva vlastně z výsledky plnění cílů agendy 2030 pro udržitelný rozvoj a ta zpráva je v podstatě, nebo oni ty zprávy jsou dvě, ale ta jedna z nich je teda opravdu úplně příšerná, jo. Ty dvě zprávy týkající se
vlastně zhodnocení současného stavu naplňování dlouhodobých cílů udržitelného rozvoje, tedy ty agendy 2030, byly schváleny vládou v pondělí 25. ledna 2021. Jenom připomínám, že v roce 2015 přijali všechny členské státy OSN dlouhodobý program Agendy 2030 a přihlásili se k plnění všech 17 cílů udržitelného rozvoje, kterých bychom měli dosáhnout do roku 2030. No a odbor komunikace Ministerstva životního prostředí potom citoval vicepremiéra a ministra průmyslu a obchodu Karla Havlíčka. Cituji, rok 2030 se blíží a naplnění některých cílů udržitelného rozvoje se nám vzhledem k celosvětové pandemii vzdálilo. Když se na podzim roku 2019 na summitu zahajovala Decade of Action, nikoho z nás nenapadlo, jak rychle se proměníme v krizové manažery, říká vicepremiér a ministr průmyslu a obchodu Karel Havlíček a dodává, přes veškeré problémy spojené s COVID-19 Česká republika ve svém úsilí o naplnění agendy 2030 nepolevila. V indexu jí patří 8. příčka a patří tak ke světovým lídrům v oblasti udržitelnosti. Od prvního dobrovolného národního přezkumu v roce 2017 podnikla Česká republika řadu kroků k tomu, aby držela tempo v oblasti digitalizace. Připravila národní investiční plán, který zajišťuje potřebný všestranný rozvoj na dekádu dopředu a podporuje inovativní řešení v mnoha oblastech. Česká republika také nedávno schválila národní plán obnovy, jehož cílem je zvýšit ekonomickou prosperitu a kvalitu života. Opět cituji Havlíčka, oceňuji, že Evropa má plán, jak se zotavit a všemi dostupnými prostředky směřuje k takové proměně naší společnosti a ekonomiky, která nebude překračovat limity naší planety a zároveň neohrozí růst, zaměstnanost a konkurenceschopnost. Sdílené úsilí bude potřeba nejen pro dosažení cílu Pařížské dohody, ale i pro zastavení této pandemie, dodává vicepremiér Havlíček. No a já jen připomínám, že v únoru na TV Nova měl při rozhovoru v televizních novinách Havlíček za sebou v regále knihu Klause Schwaba Great Reset, čehož si všimlo mnoho televizních diváků. Tak a co zpráva, která míří do OSN, obsahuje? Vyskytují se tam pasáže, které již ani nelze považovat za sebekritické, ale přímo za dehonestující. Já ty body tady popřeskáču a jenom, protože máme už minutku do konce, ani ne, tak například tady v bodě 2, konec hladu. Dokonce vláda přiznává, že zemědělství a zejména zemědělská půda jsou v naprosto katastrofálním stavu, což je pravda. Ale teďkom pozor, jak oni to omlouvají, nebo čím to vysvětlují. Kvůli nedostatku organických hnojiv, to znamená kravský hnůj a podobně, většímu užívání dusíkatých hnojiv dochází k vyčerpání zemědělské půdy. Ekologické zemědělství je sice stále významnější, ale jeho růst je velmi pomalý a jde zejména o trvalé travní porosty, nikoli v pěstování biopotravin. Zemědělská produkce je zranitelná z hlediska negativních projevů změny klimatu. Jak je vidět, i česká vláda vše svaluje na údajnou změnu klimatu, ale například o ničení půdy pěstováním hřebky a těmi klimatickými a dalšími tedy plodinami v souvislosti s těmi klimatickými nesmysly, tak tady se neuvádí o tom v podstatě ani slovo. No a všem vrcholem drzosti a ideologické manipulace začíná kapitolou 5 rovnost žen a mužů, která se týká jak jinak genderové ideologie. Podle vládou schválené zprávy včera ženy plošně trpí diskriminací. Ačkoliv platná legislativa zajišťuje všem ženám rovný přístup a práva,
Strukturální nerovnost jim staví do cesty nespočet překážek. Nejnápadnější je to v jejich produktivním věku, kdy se snaží nebo jsou nuceny zvládat více životních rolí. Nevím teda, kdo nutí ženy zvládat více životních rolí. Ženy v ČR, to je téma Istanbulské úmluvy, jo? Prostě úplně tyhle ty ideologické nesmysly. Ženy v ČR mají celkový průměrný výdělek o 20% nižší než muži a čelí značným obtížím v kariérním růstu. Ženy jsou také výrazněji ohroženy nezaměstnaností a v průběhu celého života pak příjmovou chudobou. V kombinaci řady podobných znevýhodnění jsou ženy celkově zranitelnější. Zastoupení žen na vedoucích a rozhodovacích pozicích veřejného i soukromého sektoru je velmi nízké. Částečné úspěchy se ČR může připsat v oblasti reprodukčního zdraví. Pozornost začala být věnována i násilí na ženách, což je Istanbulská úmluva. Tak a já tady přeskočím úplně k poslednímu bodu, protože ten se týká úplně všech a týká se samozřejmě všech po finanční stránce, protože skvělá česká vláda posílá v této zprávě návod nebo spíše připravované kroky, jak z lidí vytahat další peníze na další takzvanou rozvojovou pomoc. Bod číslo 17. Partnerství ke splnění cílu nás doslovně připravuje na to, že v rámci pomoci chudým zemím nás čekají vysoké daně. Cíl 17 je zaměřen na nástroje implementace agendy 2030, kterými jsou zejména finanční zdroje a technologické a statistické kapacity. Agenda 2030 klade důraz na mobilizaci domácích zdrojů, především prostřednictvím výběru daní, zapojení soukromého sektoru, zlepšení soudržnosti politik a vytvoření partnerství mezi sektory a aktéry podílejícími se na rozvoji vládními a nevládními, národními a regionálními a podobně. Ve vnější dimenzi jsou nepostradatelnými nástroji oficiální rozvojová pomoc, rozvojové investice a podpora zapojení rozvojových zemí do světové ekonomiky. V České republice má klíčovou roli v mobilizaci domácích finančních zdrojů na implementaci opatření k udržitelnosti rozvoje vláda a zejména ministerstvo financí. V aktivitách podpory rozvojovým zemím zastupuje Českou republiku především ministerstvo zahraničních věcí, které cíle udržitelného rozvoje integrovalo do strategie zahraniční rozvojové spolupráce České republiky 2018 až 2030. Takže tady samozřejmě potom si tady lejou nebo sypou popel na hlavu o tom, jak jsme málo aktivní v tom, že posíláme málo peněz a tak dále a tak dále. No a o těch daních jste to slyšeli. A protože nám čas už ho přetahujeme o 4 minuty, tak si dáme teďkon přestávku, dáme si ji do 8 hodiny 20. minuty a potom se vrátíme zpátky do vysílání a budeme se těšit na vaše SMS dotazy a telefonické dotazy. Jirko? Určitě, budeme se těšit. Tak, výborně, takže teď si dáme pauzu. Tak, vážení posluchači, přestávka nám skončila, já se omlouvám, měli jsme tady menší výpadek, takže jsem vás ochudil o část hudební produkce, ale důležité je, že jsme zpátky. Já zdravím ve vysílání opět a znovu i Jirku Froňka. Jirko, halo, halo, slyšíme se? Ahoj, já doufám, že jo. Tak, nyní je nastal tedy čas pro vás, posluchače, a vaše dotazy, a to buď to prostřednictvím SMS na telefonním čísle 605 760 791. Můžete psát SMSky, můžete samozřejmě i volat do studia, telefon je připravený a zapnutý. Tak jinak já ještě mám jednu takovou zajímavost z Německa, ta se týká politiky. My jsme si tady nedávno rozebírali i politickou situaci. Naposledy, když jsme hovořili o straně zelených, Die Grünen,
tak to vypadalo podle předvolebních průzkumů, že by tu měli vlastně vyhrát a že jejich kandidátka na post německé kancléřky by měla v podstatě Annalena Baerbock by se měla na tento post eventuálně dostat. Dobrá zpráva je ta, že Die Grünen, zelení v Německu, těžce ztrácejí. V průzkumech nejprve spadly na 24%, nyní jsou na 18%. No a důvodů je několik, ten nejhlavnější důvod asi je ten, že se kolem Annaleny Baerbock vyrojila spousta mediálních zpráv s údajným plagiátorstvím diplomových prací a podobně, takže i toto určitě přispělo k tomuto pádu. No a potom samozřejmě samotný fakt, kdy Annalena Baerbock v podstatě vystrašila i spoustu voličů těmi svými projevy v televizi, když hovořila o těch plánech, kteří zelení vlastně pokud by vyhráli volby, tak by chtěli prosazovat. No a to se samozřejmě spoustě Němců moc nelíbilo, protože je jim jasný, že by je to stálo peníze a jejich životní úroveň. Takže to jenom pro zajímavost. Já to samozřejmě budu sledovat. My se dostaneme na konci prázdnin potom do termínu nebo do období, kdy bude těsně před volbami a těmto politickým tématům se budeme v podstatě věnovat naplno. Rozebereme si to jak vlastně v České republice, tak i jak to probíhá v Německu. Takže to je to jenom na okraj. Jirko, já bych tě ještě poprosil, kdyby si se chtěl vyjádřit k té agendě 2030 pro udržitelný rozvoj, protože tam samozřejmě je zásadní a důležitá věc ta, že tenhle ten materiál, tahle ta zpráva putuje přímo do Organizace spojených národů a v podstatě na národní úrovni tady řekněme zamítat nebo se stavět nějakým způsobem neutrálně k ratifikaci Istanbulské úmluvy, to je jenom jeden příklad, a na druhou stranu posílat do OSN, že tady máme strašný problémy s diskriminací žen a násilím na ženách a podobný nesmysly. Jak to na tebe působí? No, jak jsi vlastně o tom hovořil, tak že ženy jsou nucený hrát určitou jakoby životní roli, to mi přijde docela ujetý. Jo. Přijde mi i ujetý to, že by většina, jo, asi jako nebude to určitě většina žen, která jakoby trpí na to, že má jakousi podřadnou práci a tak, že jo. Máme tady zdárný příklady docela, řekněme, v úzovkách úspěšných žen, jo, ať je to paní ministryně Schillerová nebo jo, další Dostálová a podobně. Jo, tak jo, jsou to taky úspěšní ženy, jo, tak jako můžou se chlubit tím, že prostě máme dokonce i řekněme něco, co oni v té zprávě popírají. Jo, jsou prostě tady lidi, kteří jsou, nebo lidi, no prostě pro mě lidi jsou lidi, je mi úplně jedno, jestli je to muž nebo žena, jo, a jim očividně ne, jo, ale jo, je to prostě důkaz opaku, jo, oni tady předkládají nějaký nesmysl, jo, posílají ho teda ke zvážení nějakým bláznům, jo, a já vytahuju tohleto jako důkaz opaku. Máme tady první telefona, takže já ho vezmu. Halo, slyšíme se, vítejte ve vysílání. Dobrý den, zdravím všechny posluchače, jo, pana Chytru a Jirku. Jo, a teď bych šel k věci hned, prosím vás. Ten Great Reset, to znamená i vypnutí internetové sítě, je to tak? Ne, ne, naopak, internetová síť bude zapnutá, protože na ní to závisí, oni bez internetu nemůžou fungovat. Jo, oni ho potřebují k tomu sledování a všemu.
Ale tady dojde samozřejmě k masivní cenzuře. Jo? Oni k ní postupně dochází, ale prostě bude se cenzurovat ještě víc. Internet v tom a vůbec sítě jako takový v tom hrajou naprosto zásadní roli. Ty oni prostě potřebují. Jo, ale nepotřebují. No, protože víte, já jsem takové echo dostal, nebudu říkat od koho, ale že prostě budou na nějakou dobu zmraženy banky a takovéhle věci, jo, co se týče odstavení lidí od internetu, takže nevím, no, jestli to je na tom něco pravdy, nevíte o tom nic. Tak on to říkal vlastně Jirka i v tom svém příspěvku. Tady budou lidi odstřihávaní od internetu v případě, že budou politicky například nevhodní, jo, se nevhodně vyjadřovat. A to je prostě záležitost. My to vidíme i na sociálních sítích už dneska. Prostě když, jo, to jsem pochopil. No, jo, oni vlastně chcou detailově skenovat lidi. Ano, samozřejmě. No, já si myslím, že, víte, můj názor je takový, já si myslím, že to se nepovede, tohleto. Protože na to nepřistoupí spousta států. Ať už je to třeba Maďarsko, nebo Polsko, jo, protože pochybuju, že, nebo Rakousko, jo, to pochybuju, ve Švédsku se to hroutí. A druhá věc je, co jsem se dozvěděl, že Evropská unie jako ne Evropská unie, ale Evropský parlament už nemají peníze na státní úředníky v Bruselu. Já jsem tu zprávu taky zaslech, ale já jsem se jako po dalších relevantních zdrojích nepíděl, ale narazil jsem na ní taky. Promiňte, ale když mluvíte o tom Švédsku, tak jestli dovolíte, mě teď napadla jedna taková zpráva, která proběhla nedávno německým mainstreamem, a to, že Švédsko se rozhodlo, a upozorňuji teda, že Švédsko je naprosto megaliberální, megakulturní země, tak i tohleto Švédsko se rozhodlo, že přestane udělovat azyl na dobu neomezenou a nyní přistoupili k tomu, že maximální dílka pobytu je omezená snad na 3 roky jenom a potom, že musí jako opustit ty lidi, ti azylanti, tu zemi. Jo? Takže tam takhle nějak to tam bylo formulovaný, prostě už to není země s otevřenou náručí, jako přijďte, kdo chcete a dělejte si tady, co chcete. Jo, a bavíme se teda o Švédsku. Takže je vidět, že oni se pomalu, ale jistě probouzejí, protože ta migrace do budoucna bude hrát velkou roli. Velkou roli. Já jsem jenom, opravdu je to zajímavé, protože když ty státy nebudou na to přistupovat, tak ti Němci zůstanou nakonec v tom sami úplně. To je pravda. Pokud si to nevynutí silou, tak jak to kdysi dávno v roce 2015 bouřlivě burácel ten, jak on se jmenoval, ten bývalej předseda Evropské komise, Schulz. Jo, takže to je otázka, jak oni potom Němci prostě budou schopni zajít daleko. Ale jinak Já si myslím, že tam dojde k občanské válce. To je můj názor jako takový. Já to nevylučuju. Protože jasný, ale protože podívejme se na to. Dánsko, jo, Velká Británie, jo, ta už skončila s covidem vlastně, že jo, do 19.7. vlastně to budou považovat jako chřipku, že jo. Singapur taky. A Dánsko ti už dělají dohodu, chystají dohodu, kterou se chystají schválit v Velkou Británii, kde prostě ty migranty všechny budou deportovat zpátky do, myslím, že to je, počkejte, nemůžu si vzpomenout, ale jsou to dva státy africké. Ano, do Afriky. Momentálně na to nemůžu vzpomenout. No a tam bude to, takže to bude takové reverzační cestování. Ano. Jo, Itálie bude nabírat, jo, a ti je zase budou zpátky deportovat Ervanga a Papu Gvinea, už jsem si vzpomněl. Mm-hmm.
A představte si, že Evropská komise jim vyhrožuje, že protože to ještě není, protože ten zákon oni mají schválený, ale ještě není v platnosti. A pokud ho uvedou v platnost, takže proti ním Evropská komise zahájí nějaký sankční řízení nebo něco takového, jo. Takže jako oni naštvali Evropskou komisi, teda vytočili je přímo do ruda, což mě osobně dělá samozřejmě radost. Tím já se nebudu tajit. Taky, no. Jo, takže ano. No, takže jo, máte pravdu, ono se jim tohleto, doufejme, nepodaří, protože ty státy se brání. A díky bohu ještě pořád platí, že Evropská rada, ta je složená buď to z ministru nebo premiéru, tak musí být v mnoha otázkách prostě 100% shoda, aby něco prošlo. Jo? A to se jim daří čím dál tím méně. No, já doufám, že to nebude mít dlouhého trvání. Jakože prostě to jsou doslova demagogické návrhy úplně. To je šílenství doslova. Ano, ano. No. Je to tak. Já s tím nemůže nikdo, normální člověk s tím nemůže nijak souhlasit. V žádném případě. Dobře, pánové, to by bylo asi, ještě počkejte, já jsem si vzpomněl na jednu věc, ale teda říkáte, že oni ten internet potřebují, otázka je, jakým způsobem, jestli budou odpojovat nějaké servery, nebudou odpojovat, nebo jak to budou omezovat, jo, tu jde o to, aby oni náhodou, protože jestliže oni omezí, anebo dokonce odstaví ten internet, tak jak jsem dostal echo, tak potom člověk si nevyzvedne ani peníze z banky. No, tak to je jedna věc. Nezaplatíme účty a tak dále. No. To přece, anebo zpoždění bude velké, jo? Protože jsem slyšel, že to má být na několik dní odstavené. Mm-hmm. No, oni samozřejmě oni nebudou plošně ten internet určitě vypínat, pokud by k tomu mělo dojít, k tomuhle tomu vypínání internetu, ale budou to dělat jednotlivě, tak jako to dělají v Číně, jak Jirka to popisoval, tu situaci tam, a budou to dělat u těch takzvaných zlobivých lidí, kteří prostě si budou moct otvírat pusu nebo se nějakým způsobem špatně vyjadřovat. Jo? No a ty lidi, to jak vy říkáte, tak ty lidi samozřejmě potom si dají pozor a radši budou ticho, aby se právě nedostávali do takovýchto problémů. My vidíme na té covidové pandemii, na tom očkování, že většina lidí, aspoň těch, co se ptám já, proč se nechal očkovat, no já chci zpátky normálně žít. Máš strach o svůj život? Ne, nemám. Covidu jsem se nikdy nebal. Takže asi tak. Já vám teď do toho skočím. Hmm? Jo? Ta alfa mutace, jak oni to nazvali, a jak to není děsivé v té Indii, vždyť je to totální nesmysl. Ano. Jo, protože v té Indii, když já jsem těž poslouchal takové to Svatoše, jo, takže on tam jasně říká, že Indie má 1,4 miliardy obyvatel a je tam nainfikovaných nějakých 300 tisíc. Prosím vás, to je tak nízké číslo, takový obrovský poměr, jo. Že u nás je to horší v podstatě, jak v té Indii. Jo, takže navíc já tomu ani nevěřím, že to je nějaká mutace alfa, však nakonec myslím Volný blok teďka budou mít sraz, jo, takže oni to tam budou docela dost řešit na těch mítincích, takže rád si to poslechnu, no. Tak tady v Německu zase strašej s delta mutacema, jo, že z Velké Británie a podobně. Jo, Lauterbach, ten, já o něm mluvím dost často, on je od sociálních demokratů, je to jejich expert zdravotnický, jo, on pořád vystupuje v televizi a furt od něj jsou slyšet ty hororový scénáře, že všichni brzo umřeme na covid, už to posloucháme přes rok, tak ten dokonce se pustil teďkon v médiích do UEFI a normálně navostro je jim tam vzkázal přes média, že oni jsou zodpovědní za tisíce a tisíce mrtvých, kteří, protože se na jejich stadionech nakazili tisíce a tisíce lidí. No prostě úplně šílený věci, jo. Takže tady je to takhle prostě
No, můj názor je takovej, že je nás asi 8 miliard na planetě a čím více lidí, tak tím ty takové ty chřipky různé a to bude horší a horší. Tak podle mýho. No, pokud poroste populace, jo, to je logické. Čím více lidí, tam tím více může být nakažených, že? No takže v podstatě já si myslím jenom jedno, že vznikne dominový efekt, jo, který vlastně spustí to samé, co udělala Británie, jo, takže to se rozjede. Jo, to já si myslím, že to rozjedou Poláci, Finsko, hlavně ta Skandinávie, jo, tam ano. Si myslím, že to tam půjde. Uvidím. Tam to půjde jako první. No. Doufejme. Norsko a tak dále. No. Doufejme. Jasné. Dobře, já už nemám k tomu co říci, pane Chytro, moc krát děkuju a Jirkovi taky, máte vynikající pořád a loučím se s veškerýma posluchačema teda. Budu poslouchat na radiu teda. Tak jo, dobře. Děkujeme za zavolání taky, mějte se hezky a pěkný večer. Jo, vy taky, nashledanou. Naschle. Tak Jirko, chceš reagovat? No určitě Evropská unie nemá na úředníky, no bodyť by měla, když se v podstatě snížila produkce jakoby daní a cel, jo, z čehož vlastně oni jsou v podstatě živený, protože Evropská unie nebo vůbec jako Brusel, tak nemá žádnou hodnotu, nemá žádnou přidanou hodnotu, nic sám negeneruje, prostě jenom parazituje. Jo, asi jako prostě veš, jo, takže asi tak, no, jak funguje Evropská unie, tak proto asi nemají peníze. Co se týká toho internetu, tak ano, pán měl pravdu, v Číně to aspoň funguje tak, že prostě ten internet třeba zpomalujou, popřípadě přímo odříznou, ale co je vlastně alarmující, jako asi daleko víc, tak je to, že oni sbírají veškerý ty informace, veškerý prostě psaný texty, veškerý, já nevím, fotky, cokoliv, tak tohle to pak mají a na základě vlastně těchto poznatků, který teda vyčerpali od toho člověka, tak pak ho zařadí na blacklist nebo redlist. Jo? To znamená, když je hezky poslušný, ekologický, naočkovaný, ideálně si vybere z těch 56 pohlaví aspoň 10, tak pak je na redlistu a všechno je OK, jo? Ale pokud napíše, že... Dobrý, tak máme další telefonní hovor. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, zdravím ze studiu, posluchač Pavel z České Budějovice. Zdravíme. Já jsem se chtěl zeptat, jaký názor máte teda na to, minulý týden byla ve Velké Británii milionová demonstrace lidí a bylo to vlastně proti tomu covidu. Ano. Hned na to ten týden vyhlásili, že koronavirus je vlastně chřipka, že ustupují od těch covidových pasů. A teďkon. Já teda mám informace z Británie, že tam úplně v maximální míře jedou zavádění optických kabelů. To znamená do všech úřadů, prostě do všech bank, do všech obchodů a tak dále. Rozmisťování kamer. Anglie byla v tom jako prim úplně světově, protože je, co se týče toho špízlování v Evropě a vlastně i Americe, prim vede. A teďkon to tam jedou ještě prostě v maximální míře. Teďkon ten ústup toho 30., co vyhlásili, že ústupou od těch covidových pasů, mně se zdá, že je to jakoby taktický ústup, ale oni prostě to nenechají to, aby to prostě, když to mají rozjetý v téhle stejné míře, v téhle stejné maximální míře, aby to prostě úplně padlo. Takže a ještě za další informace mám 9. tenhle ten měsíc má být setkání lidí, kteří kdysi měli ten event 21, myslím, že předtím, než byl ten koronavirus, to 2019, tak byl ten event, kde se cvičilo ten nástup pandemie. Ano. A potom za 4 měsíce byla pandemie. A nebo ten covid. A teď oni mají nacvičovat nástup viru, ale počítačovýho viru. Aha.
A má to být, něco na způsob jako podobný, jako, no já nevím, jestli jako covid, to asi ne, ale má to být tak, jak by se zachovala společnost, kdyby napadla globálně nějaký počítačový virus a prostě všechno bylo vymazané a tak dále. Jo. Mm-hmm. Takže jestli takový jsou to malinko, každý pes jiná vez, tyhle ty informace, ale mě to trošku docela zapadá v tom, kontextu, jak oni kam směřují. Mm-hmm. Tak jestli byste se mohli vyjádřit k tomu. Jo, děkuju mm-hmm. moc, nashledanou. Jo, taky děkujeme moc za zavolání, nashledanou. Nashledanou. Tak, Jirko, dám slovo tobě a já potom se vyjádřím k těm optickým kabelům. Jo, já klidně taky. Ty optické kabely samozřejmě, že teď rozšiřujou, protože to je vlastně nejrychlejší možný jakoby přenos toho internetu jako takovýho na ten objem dát. Jo, já jsem to tam říkal i v tom, v té Číně vlastně, že oni vzhledem tomu, že nainstalovali nových 200 milionů sledovacích kamer, který vlastně používá ta umělá inteligence k tomu, aby identifikovala ty lidi na různých protivládních demonstracích a tak dále, jo, že venčí prostě psa někde v parku bez vodítka, tak to je prostě obrovský objem dat. Hmm. A oni, aby to mohli zpracovávat, všechny tyhle ty data, tak potřebují samozřejmě jakoby vlastní nebo rychlej prostě internet, tak aby to mohl sekat jako v přímém čase. Mm-hmm. To znamená, že pokud já poběžím někde přes ulici a nebudu přes přechod a někdo mě zaznamená, tak mi to hned v ten daný okamžik prostě přičte a změní skóre vlastně na tom blacklistu, jo, mm-hmm. proto oni asi tohleto momentálně dělají, jo, tím, že se zvyšuje vlastně objem těch dat, přenosů, tak se i zlepšuje ta infrastruktura, to znamená síť právě těch optických kabelů a tak dále, protože bezdrátem to není úplně ono jako tím kabelem, mm-hmm. jo, proto. No, tady v Německu, třeba nám tady v domě vyměňovali, tuším minulej nebo předminulej týden, právě taky kabely za, jako na internet za tyhle ty optický, ono to probíhá všude. Prostě oni se na tu úplnou digitalizaci všude připravují, ono to nebude jenom Anglie. A já nevím, jestli to má taky souvislost se zaváděním těch 5G sítí, ale jde tady o rychlost a o objem dat v první řadě, jak říkáš. Rozhodně. Tak. My tady přejdeme teď na SMSku. Pěkný večer, zdravím z Burgriden, Německo. Poslouchám vaše rádio už od počátku vysílání. Jak víme, Great Reset je dávno naplánován. Východisko z tohoto ďábelského plánu nemůže pocházet z lidského zdroje. Bible mapuje tuto dobu a slibuje, že odstraní prostřednictvím Krista tyto nelidské hyeny v brzké době. Díky za aktuální informace, vážím si vaší práce, posluchač Milan. Také oceňuji věřící z byzantského patriarchátu, že nebojácně vystupují v pořadech pana Kapala. Takže to byla zpráva od posluchače, který je taktéž v Německu. A samozřejmě, že Great Reset nebo Velký Reset je připravován už od roku tuším 1971. To není vůbec nic novýho. Tam to začalo tím, když Klaus začal vymýšlet ty nový modely ekonomický, tu oběhovou ekonomiku a ekonomiku zúčastněných stran a vlastně to všechno, o čem my jsme se tady již několikrát bavili. Takže Jirko, jestli k tomu něco chceš doplnit? Tak on se i Klaus trošku inspiroval vlastně ekonomikou nebo vůbec jako centralizací vlastně Třetí říše. On to teda jakoby ne, že popírá, ale on to haní, ale ve finále on to kopíruje akorát v jiném světle. No. Jo, prostě to je potřeba si říct. Myslíš Klause Švába? Myslím, no. Jo, myslím jasně. Klause Švába, nemyslím jako našeho Klause, ale myslím opravdu toho Great Resetovskýho Švába, no. Mm-hmm. No, takže to je k tomu, to je k tomu, k tomuhle tomu.
Jinak samozřejmě my jsme tady měli dva hovory ještě od dalších posluchačů. Bohužel jsme je nemohli vzít, protože jsme měli zrovna jiné, tak můžete klidně zavolat znovu. Telefonní číslo 605 760 791. A já bych sem jenom ještě doplnil k té Velké Británii, že ten, kdo, nebo země, nebo stát, který bude a který se rozhodl, že bude vlastně považovat COVID nebo koronavirus za chřipku, tak byl Singapur. Já jsem sledoval diskuzi na CNN Prima News, kde tedy moderátorka tam argumentovalo, no jo, ale co je Singapur, to je městský stát, to je úplně bezvýznamný a podobně, jo, takže samozřejmě, co si budeme povídat, CNN vůbec, ty jako, to je globalistická hlásná trouba, a je jasný, že oni prostě budou kopat a kopou. Jinak jsem taky říkal nedávno, že velké změny se teďkon očekávají a budou se dít i v USA. Tam tak k tomu můžu jenom říct, že Bidenovo obliba strmě klesá, strmě padá dolů, takže to je taky pozitivní zpráva. A jo, a to je asi tak k tomu všechno. Jirko? Jo, jinak jak jsme byli zdraveni teda z Německa, tak děkujeme za pozdravy a věříme, že se Great Reset tak jako tak neuskuteční a že to dopadne opravdu dobře pro nás všechny. Ano. No, budeme doufat. Tak, máme tady pravděpodobně telefon. Buď to telefon nebo další SMSku. Ne, SMSka. Tak, dobrý večer, pánové. Doslechl jsem se, že v Číně mají velký úbytek uživatelů telefonů. Tak to je zajímavá zpráva, protože v podstatě v Číně tam, kdo je bez mobilního telefonu, jakoby nebyl. A zřejmě tam už, pokud je ta zpráva tedy relevantní, tak zřejmě už lidem došla trpělivost a radši se těch mobilních telefonů zbavili. Ono je to docela těžký, protože já jsem se bavil s jedním mladým klukem, který v Číně byl pár měsíců a on popisoval, jak to tam chodí. Oni Číňani v podstatě platí už jenom přes mobilní telefony a to už několik let. Tady je to jako horká novinka, tam už je to dávno několik let prostě zavedené. Prý, pokud tam člověk zaplatí hotovostí nebo chce zaplatit hotovostí, tak se mu Číňani strašně smějou, jak je předpotopní. A prostě všecko tam přes ten mobil jako probíhá, jo? Takže může to být náznak toho, že prostě ty lidi už se těch takzvaných výhod prostě vzdají, protože možná nechtějí právě nad sebou ten bič a toho velkého bratra tu kontrolu. Je to možný. Jirko, co si o to myslíš ty? Jo, je to tak, protože většina lidí už si dneska, nebo většina, no prostě spousta lidí si dneska uvědomuje, že se staly otrokama. Jo, těchto různých zařízení, různých účtů, ať to jsou sociální, prostě tyhle ty programy Facebook, já nevím, kde si, co si, a dneska vlastně zjistí, že bez technologie nejsou schopní si zaplatit ani účet za elektřinu, jo, což je opravdu bizarní, jo, a vím si, že tenhle ten trend může trvat tak maximálně třeba 15 let, jo, a vím si, že od složenek prostě jsme dneska skočili úplně po nějakou platbu QR kódem, jo, takže to je prostě šílenost. Jo. No, já třeba už jsem ve věku, kdy pomalu začínám odmítat technologické vymoženosti. Mě už to prostě nebaví. Jo, já jsem pracoval, já nevím kolik let, pro počítačovou firmu, věnoval jsem se tomu i soukromně, bavilo mě to, ale mě už to prostě dneska nebaví. A už mě to i přestává zajímat. Jo, mě začínají bavit a zajímat takový ty přirozený věci. A já se
odmítám, nebo začínám odmítat opravdu učit novým věcem, novým vylepšovákům a podobně. Mě to prostě už nebaví. Jo, takže ono to, může to mít i souvislost jako s tím věkem, ale prostě je to tak, jak to říkám. No. Takže. No asi nemá, protože já třeba jim a někdo mi volá, tak to prostě stlumím a nechám telefon bejt. Jo? A to všichni jakoby, ne jako u nás doma, jo? Ale třeba já nevím, zaměstnání nebo to, jo? Tak všichni začnou koukat, jako proč ten telefon nezvednu. Hmm. Jo? A říkám, a proč bych to jako asi zvedal? Já teď prostě jim, já nežiju pro telefon. Telefon je prostě něco, co já potřebuju maximálně k tomu, když se s někým chci rychle na něčem domluvit nebo komunikovat, ale určitě není to můj středobod, že bych hlídal jenom telefon a podle toho si řídil jako život, jo. A dneska bohužel ta mladá generace už tak jako řízná je, jo. Takže no, doufejme, že ten rozum prostě u těch lidí převáží, no, nad tou technologií. Tak, budeme v to doufat. Tak, vážení posluchači, znova zopakuju telefon číslo do studia 605 760 791. Ještě máme pár minut, takže pokud někdo máte nějaký dotaz nebo nějakou připomínku, tak klidně napište nebo zavolejte. Samozřejmě zajímavý to bude teďkon na podzim, protože v Německu už je dávno jasný, že tady jsou prostě velký tlaky na to, aby se zavedl opět lockdown. V České republice s tím delta mutantem taky začínají pěkně vyšilovat. Jo, a i když teda Vojtěch včera říkal v televizi, že to poslední, co by vláda chtěla, tak udělat lockdowny, ale jako já si tady nebudu nějak malovat moc tu budoucnost na růžovo, takže uvidíme. Ono bude záležet hlavně na občanech, na lidech, jestli se s tím smíří, nebo jestli prostě už řeknou jako takhle ne. A jinak dneska vyšla taky tady na mainstreamu taková zajímavá zpráva. Já teď si přesně nepamatuju, kdo to navrhnul, jestli mi tuším, že nějaký ministr, že by teda jako lockdown byl v Německu, ale že by byl jenom pro lidi, kteří nejsou dvakrát na očkovaní. Jo, takže samozřejmě, pokud by toto prošlo, já si myslím, že to neprojde, jo, ale pokud by toto prošlo, tak to si myslím, že už by ty Němce mohlo opravdu jako nastartovat pořádně, protože Němci sice oni jako taky tuto covido, řekněme to ironicky, covidovou party jako jedou, ale oni jsou citliví přece jenom ještě pořád na takovýto velký dělení těch lidí a nadřazený, podřazený a podobně. Jo. Takže já si myslím, že tohle to by byl opravdu jako velký ten. A možná, že by to ani nebylo špatný, kdyby to takhle udělali. Protože lidi by aspoň tomu už udělali konečně přítrž a byl by klid. Jo. Ale na jednu stranu je to teda pěkná, jako je to teda pěkná drzost, jo. Když se pořád tvrdí, že očkování je dobrovolný, a v podstatě potom člověk stejně jako co se naočkovat prostě nechce nechat, tak si má za to nést následky, jo. No, on hlavně podle mě jakoby náš Adam Vojtěch není vůbec v podstatě kompetentní o tom něco vůbec říkat, jo. To je prostě jenom prostředník nebo tlumočník, jako, jo, protože že jo, přijde lockdown a on ministrem už být nemusí prostě ze dne na den, tak jak jsme to viděli, jo, ty no, jasně, prostě rychlotočky, jo, a teď tady něco bude vyprávět a zítra už tam nebude a ten oznámí, no tak máme lockdown, jo. Smiřte se s tím prostě, no, takže... No. Jo, tak jako, já říkám, jako já s tím počítám, že se zase všecko uzavře, protože my sami moc dobře víme, že tady jako sice na jednu stranu se argumentuje ochranou zdraví občanů,
ale na druhou stranu se jim strašně hodí ty lidi takhle vychuzovat a v podstatě je nějakým způsobem z nich vytáhnout všechny peníze. No. Máme tady další zprávu. Dobrý den, večer. Minulý měsíc jsem začal posílat 500 kč přes IN. Aha. Tak dobrý večer, taky zdravíme. Já teda přesně nevím, komu jste začal posílat peníze, ale předpokládám, že jako příspěvek na rádio, takže pokud tomu tak je, tak samozřejmě děkujeme a jsme rádi, že ty naše pořady posluchače zajímají, protože my se snažíme to tady prostě odříkat všecko od faktů a ne od nějakých polofaktů a k tomu potom jako nějakých domněnek, jo, nebo konspirací. Tak. A přes internety došla druhá část zprávy. PayPal. Asi se to neukazuje, od koho to přichází. 28. května, takže to ještě bude další SMSka. Tak, ale to nebudu dál číst, protože to jsou už, řekněme, spíš takový jako osobní údaje, ale to důležitý se myslím zaznělo, takže uvidíme. Tak, Jirko, máme ještě zhruba 2,5 minuty do konce, tak jestli chceš ještě něco posluchačům sdělit. No, posluchačům, spíš možná s tebou něco. Já jsem nedávno narazil na takovou jakousi skupinu a byla tam fotografie těch tří obětí v Německu. Ano. Jak zabil ten Somálec. No to bylo něco příšerného. Ta bestie hnusná. Jo, a chtěl jsem se zeptat, jak na to jako Němci vůbec reagovali. Jako nekleslo taky Die Grüne jako díky tomu trošku, jo. Hele, to nevím, ale samozřejmě jako co se týče komentářů pod příspěvkama, jo, myslím teď u mainstreamových médií, tak hodně negativních, jako ty tam totálně převažovaly. Co se týče samozřejmě ty nálady, tak jako lidi z toho samozřejmě hotoví. Uvidíme, no, protože jako už ani nikdo moc nežere, když to řeknu tak, jako psychicky narušený, jo, protože to je pořád, no. No, je to trapný, jo, protože tam nějaký teda Němec psal, že naštěstí Češi takovýhle problémy nemají, jo, nebo Češi, Maďaři a tak dále, jakoby ten náš blok, jo, a tomu nějaký idiot odpornej napsal, že prej Češi mají ale jiný problémy. Jsem mu napsal, že pro nás, jako pro Čechy, je lepší mít pořád jiný problémy, než zavražděný ženy a děti na ulicích. Jo? Je to tak. A on úplně jakoby to, jak když nechápe, jo? To jsou prostě takový zbytečný lidi, odporný. Jo? Nějaká bestie prostě zavraždí tři nevinný prostě lidi. Jo? Mně z toho je úplně hrozně. A to je neznám, nebo jo, neviděl jsem to, ani jsem se na to nechtěl dívat, jo. A prostě nějaká takováhle s prominutím svině, tady prostě cynicky, jo. Jiříko, prostě, jasně, hele, my musíme za 20 vteřin končit, protože tady se bude přesouvat do dalšího studia. Takže já moc krát děkuju tobě, děkuju posluchačům a my se